Hej, obojí. Já jsem zase DJ. Zahrám ti fotbal, Erik. Pojďte. Eriko. Dívej. Salam! Eriko! Já běž! Eri, na to Eriksen! Ten debil. To jsi bouchl. Dáte mi napít? To prostě si vstoupíš! Ani? Půjdeme to. Čeky napít. Pojď, tak to bych si nestřelala, ale je to bez bublinek. Co jsem? Dělej. Hodně to. Ale bublina nebezpečná. No. Ale mi to vypadá ruku. Hlavně aby to šli za narko. A tam budu někam tam prostě, aby to bylo chytit. To nepracuje. Předpíč. Prostě to nepracuje. Jesle, vole. To není haky. No, proč to nezdala heka? Nevím, proč to dělá. A já jsem zkusit, mě to umožňuje. Já si taky, ty mi napřed! A když to hodila o tam, co to šla? Byli, půjďme to. Moje spela. Jo. Počkejte na mě. Dělej. Skočíme k nám pro heka. Stopneme si sem. Ani. Ale... Začneme. Ty vyrový malý stranu. A už toho tak to týká. Ne! Hej, já tě zabiju! Dělej kopy, Ivan. Eriko, pojď! Já to stopnu. Počkejte nám. Yellow bouncy, yellow bouncy. Eriko, stopni to, ať se vyšmrkám. Stopni to, ať se vyšmrkám. To tak randovní, když někdo smrká, že? Tě napálím do kytičky. Jo, děkuji. Jsem žádná neměli. No, aby tak jako jenom... No to dojdu do píče. Hej, gáďo. Natáhni mi nohu, Ukáž. Hej, by si to nepochopila, jak ty holky dosáhnou nohu. Protože jsou hubený. To chceš říct, že jsme tlustý. To chceš říct, že jsme tlustý. Fuj. A nic.
Nábola, kopasku do huby. Jdeš si kopat. Zabila. Ale ty ještě pořád mám dávat. No také. Já také tě jako poradová jsem, když tomu je vejšku. Chytni nohy, Alenko, dělej! Nechte mě zbylo, mě nejde, Alenko, dělej! Nedělej! Tak dej ten telefon na podílenou nohy. Eliško, kdyby to tvoje poslední si nohy pojebaný. Nechte mě! A dej se nohy, ne! Padnu, bibino! Padni ty nohy! A jak? Nechte mě být, jak to řekl mámě. Moje máma všechno vyřeší, ne? Píčo! A ty mi to udělal teplo. To mám tak. Není bez. Erikona. Já jdu domů. Ne, vlastně, abych neodešli. Asi. Chcete něco říct, já vám to neřeknu radši, nebo budete chtít taky. Tak jenom mě. No. Kdo to má hlas? Nemám hlas. Musím dlouho vlastně vypadaly vlasy. Ne, a mě by narostly. Ano, tak asi To se. honí, no. No. Na které tisícky euro, no. To je jedno. Jdeme s fotama. Potřebujeme si špecele. Hej, ty jsi za papír. Tam si dělej. A koukejte, co máme a vy nemáte. Hej, vy nemáte Kuřáku. Koukej, co máme my. Peťáku! Hej, roztrhneš mi ho, já tě zabiju. Koukej, co máme my, vystoupali si špečka. Jdeme to, čum. Bauto. Pecka, ne, Eriko. Ne, tak mi neroztrhneš. Hej, teď to máš jak dlouho. To je ten. No. Včera mi hodil Pepa. Aha, takže Pepa. S kým jsi byla včera? S Pepou. A co jste dělali? Uh, S kým jsi byla? S Pepou. Chceš facku? ne, já byla s Pepou, No, a s Bibinou, No, a právě Bibina je taková lesba, no píč. Denny, lásko. s Dádou a s Ivetou. Ty jsi na svým věku. Ne, to je nějaký degež, víš co? Ne, asi ty vole, a ta Bibina ne, ty vole. Nejkrásnější holka ze Semilna. Ne, asi dobře, mám ty vole. Ne, asi, máš matery. Nejkrásnější holka tady jsem já. Ty to bych o tebe nikdy neřekla. No, bych ještě napísala Dělám si prdel kundy. Ty jakou máš? No. Natáhni se. Jo, Erik padla. Tebe. Erik padla, ne? No. Pojď na moje mikina, ne? Fajná, no. Ty víčo zabila fajná. Fajný. Jsi fajná, jsi sladká jako se počurám. Iveta je sladká jako... Bibina, udělej to ty. Ne, co? Iveto, paní máma ti dá. Ahoj, máme. Koho si říká, že mi jde? Paní máma. Ne, máš ty dělá. Jak tě dá Pepa? Jak to dopadne? Jsem na kabelka. Kamer? Kde mám čorka? Kde? A co máme katalaně? To písmu. Jdeme tady s busem. Nejde nás tam vidět. Máme si k němu savit v 7. To Filipe. No. Ahoj. No nás. Kuřáku. Péťáku. Ký malej parchan kouří. Ne asi. Jo. Musíš tak, Eriko.
to jde na Facebook. Fuj. To je mámě, takže. Dido, kudy, chápeš to? Ne, nechápu, co to je, já to ještě neznám. to pol. Ne, ty máš malýho tanečka. Já na tom růžičku. Tanečko ne. Ale Okay. hej holky. Máte si to rozhodnout, když přišle? A jo. Já to nechápu, já jsem si sami to nedělala. No, protože jsi na tlusy, ale ona je hubená, tak proto jí to dělá. Padáš, tak si mi kolečko. Kdo to byl? Plačtu. Maternutá z obtěž. Házr na podlahy. Jo. To je strašný. Ale máš vždycky vlasy. Jo. Tak blondýna nechcí. Ty vole, ty mu bráchovi, jo. Dido, kudy chápu, že bráchu nemá. Chápu. Já to neznám. Dido, piči, že jsi brácho, vole. Co, jak mýho bráchu viděla jsi ho někdy? Ne, No, nikdo ho viděla. neviděl. No právě, protože ho nemá. No teď to bylo jasný. Jessica, víš co? Ty vole. No brácha je na hru kunďák, vole. Tu brácha, ať chcípne i ve to. Opět kunďák, ty krása. No, kolunga, dvě, hej. Bráchu. Chceš tak nějakého má? Nevím, mi prosím na té bráchu. Prostě to, abych chytnul Honzu. Dido, kudy, chápeš to? Jsem ukřtěný brácha. Ale jenom křtěné. No a co? Já taky. Já mám taky. Mám taky dva stěný bráchové. A dvě sestry. No bomba. A myslím, že by by nejít prostě Takový špíny, no. No. Hej, ona ještě no. Dej jazyk, Eriko. Iveto, lízej mě, ty vole. Já se jmenuji Iveta. Iveto, hodně! Ukaž zadek. No, vracím. Jo, vracím. Vracím, Eriko! To nosím můra. Ještě nic Iveta. Nemůžu, nemám dlouhý tričko. Počkej, já mám dlouhý kalhotky. Dlouhý kalhotky? No máte počkej, to třeba první den zase. Ty píčo z buzera. Ser na to. Hej, do Lído! To je to Jožo. Ne, to je to Jožo. Mám nenaber mi jít. Já mám hlad, Ty máš hlad, ty no. A říkej mama. Máš hlad, Ery. No. Díčo, kurva, chápeš to, nemám pašvár. Tu kalmange o pašváre. Cípni! A s takovýma jdeme to mám chodit každý den. nahoru dozadu na policii, tam je hek. Ty si lasto. To je kundák, já si ho zabalu. Ale Kde to byl? jeden kluk. No tak mi jasný, že kluk, ale jak se jmenoval. Nestýdy ne. Takový magor malej, ale hezký docela. Do toho se asi nevejdu, že? Já jsem vždycky chtěla takhle pod. A to se nevejdu. Tady si Bibinka kupuje rohlíky ráno ve škole. Do školy. Do školy.